Na počátku byl velký Bůh, stvořitel všeho. Tedy téměř všeho, protože od pradávna, již od počátku světa, byla v kosmu také schovaná žena. Spala na nejvzdálenějším konci temné černi, ale zdály se jí velmi složité a překrásné sny. Představovala si totiž nový svět, jaký by měl být. Její jméno bylo Olna a jméno stvořitelovo bylo Mardun. Ale sám Mardun byl nerozhodný a hrál si na pobřeží jezera, které si sám stvořil. Stavil si hrady z písku a hradby z kamínků, brány ze sušeného bláta. Choval se jako velké, všemocné dítě. A takoví jsou všichni muži, veliké děti, ačkoliv opatření velkou mocí, a stále si pouze hrají. A takové jsou též ženy, s krásnými sny o správném světě, ale v duši stále spí. Však jednou, když si stvořitel opět hrál s kameny, křísl s nimi navzájem. Tu z jiskry se stalo slunce a rozsvítilo celý kosmos. A Mardun stvořitel uviděl Olnu a její tělo a zamiloval se. Olna se probudila, když na ní dopadlo světlo nového slunce, začala se protahovat a vzbudila v Mardunovi velkou touhu. Tu Mardun k ní přistoupil a promluvil k ní. Žádaj ukojení jeho touhy. Olna však byla chytrá, zatímco Mardun byl toliko silný, ale duchem prostý. Vymínila si, že takto jejich svazek nemůže vypadat, neboť svět byl ještě pustý, chladný a bez života. Proto Mardun musel nejprve vyslechnout, jaký svět by si Olna přála. A ta vyprávila mnohé příběhy, až se Mardunovi tajil dech. Vysoké hory, ozdobené oblaky, žírné louky a husté lesy, teplá moře a lehký vánek. Hojnost ovoce a bobulí, jakož také veselé barevné rybky a spoustu pestrého ptactva, stejně jako chundelatá zvířátka pro potěšení či tučná prasata pro maso. Mardun byl hodný stvořitel a vše postupně pro Olnu učinil, jen jak byl nedočkavý, mnoho věcí pokazil nebo pozměnil. I tak ale nakonec vytvořil krásný svět. Olna se mu poté odevzdala a ještě nespočetněkrát poté, než bylo stvořeno celé pokolení lidí, různých barev kůže a různých jazyků. Od té doby se lidé modlí k Olně, chtějí-li spravedlnost a moudrost. K Mardunovi pak chtějí-li štěstí a hojnost.